Dobré ránko. No včera teda obchod byl brutálny. Takto keď to vypadá, takýto Ačkový setup, keď nastavíme 3x potvrdení, teda plus ešte aj skoro trendovka, tak ako to je pecké, jo. Ale zase včera ten obchod vyšiel až večer. Až večer sa ukázal nejaký Ačkový setup, ale do obeda som bral blbosť. Ten chytil malý stop loss, ale mikrofón. A večer sa ukázal takýto krásny setup, jo, takže to je paráda. Dneska je to trošku zložitější. Dneska tam zase nevidím nic moc, ale keď si to spravíme takto. No, alebo ešte ne. Takto. Skúsime si natáhnuť VWAP. Natáhneme si FIBO. Z tohto menšího pohybu, což by se dělo. A je tam trendovka, jo. Takže VWAP, FIBO, trendovka. OK. A nesedí nám tady žádná zóna, jo. Je to takové. Ale je tedy zase tady je POCčko. Takže jako to by bylo docela fajn, no. Podíváme se ještě takto, keď to natáhneme od pondělka za 2 dní. Jo, POCčko je tady. A je tady tento objem, no. Tento objem by to mohl udržet. Není to blbý setup, není to úplně blbost, ale jo, urobiť toto a jít do short zóny. Urobiť to. Urobiť to nějak takto, jo. Taklec. Až sem. Jo. Takto vymazat. Jo. Není to úplná blbosť. Takýto setup, ale po obědě jsou ADPčka 14-15, takže to zamává trhem. A ještě dneska je ten Trumpův celní prejav, jo, či co to je, jo. A tam to je 14-15 ADPčko, no. To uvidíme. Na to se nedá spoléhat. Ale předběžně long 800, jo. 41 800 long, jo. Co se týká Nasdaqu, tak tady je to no, aj podobné, aj nepodobné. Sice to trenduje, jo, že tady máme nějakou lineu, tady můžeme dát, je to OK, ale zase FIBO z 15, to je také, ale OK. FIBO z 15, sedělo by tam PDV, aha. Jo, OK. Nesedí nám tady VWAP, ten je až tu, jo. Nesedí nám tady ani. Proč tady nemám VWAP můj? Sekundu. Ani ten nám tady nesedí, jo? Takže nesedí ani týdenní, ani statický, jo, táto. To je také, no. Je tady 3x potvrdení, že jakože dobré, VAHčko, FIBO, trendovka. Ale to nechceš moc brát, jo. Ale jakože zase vyplnit tento objem, sedělo by to, jo. Pěkně to robí schody hore. Sedělo by to, že to vybere tyto stopky, půjde si to sem a můžeme to longnout, jo. Nějaké jedna k 3, jako nebudeme zase chamtiví, jo. Včera ten target vyšel úplně krásně. Takže mohlo by to vyjít, no, mrkneme se ještě na objem, co se týká takto od pondělka.
Tak to som netrefil. Nic, jo. Všetko je až tu. Až tu je objem. Že by to vyplnilo tento. Nic moc. Z objemu to nevypadá pekne, není to moc pekný trade. Keď to budeme brať, tak maximálne za 0,5%, jo, za polovičný risk. Ale treba si počkať na správy a možno sa zase večer ukáže, že by to proste, keď to iba vystrelí, jo, alebo to proste pôjde sem v pohode, alebo to vystrelí a shortneme to z týchto zón, jo, co mám pripravené, takže dneska takto, zatím do obeda predbežne longy 19300 a tady 41800 a zlato, nemám šajnu co robiť dneska zlato, lebo tam nejde graf, nejde tam Oanda, takže nemám šajnu, co sa tam deje. Z 15, keď to dáme takto. Tady mi v podstate vychádza len to, že to pôjde, jo. Jako nevím, co tam inačí spravit. Stále je to zlato, takže stále je tu rezist jak kráva. Stále je tu rezist jak kráva, takže jo, ještě jeden je tu. Aj ten si vyznačíme. Jo, takže tady jako nevím, co by som s tým robil. Je tam vývap, je tam otáto resist, možná short, otáto jo, len jako zlato nechce shortovat. Tým pádem bych sa na to asi úplne vysral. Jedine kebyže to ide otáto, tak menší short na nejakých 100 pips, ako proč ne? Shortík. Jo. 1:2. Jo. Dáme tomu, jo, jeden short, druhý short. Tam bych sa dotáhol 1:3. Menší pozíciu, stop loss nad háje. No jo, proč ne? Takže jeden short, druhý short, jo. Tak to nechám tady. Ale to zlato nebudu. Nedá sa na to spolehnúť a zbytečne páliť prachy. Netreba, keď nám vychádzajú pekne obchody na indexoch. Jo? Takže hned, jak vyjdú správy, dáme si update. Keby sa niečo pekné ukáže, tak napíšu do skupiny. Jo?